do žebra. Eliško, tak. Ne tak. Drop ty lyžou žebra, drop soji. A vypáli. Výborně, Pavli. Ela, Nela, super. Taká má do zadku se kopat. Do chvíli, že už je brá. A vypáli. Do chvíli, že už je brá. A vypáli. Pavlíno, nezakláněj se. Výborně Pavlína, výborně Sofinka, Nikča, super, tady ty tři poslední taky, paráda. Špičky k sobě. Díky.
Výborně, Eliško. Super. Je to bojovnice. Tak si to pamatuju, ano? 52. 6.